Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky z Minecraftu. Tak popravdě ještě netuším, jak nazvu tuhle sérii a tohle to natáčím ještě předtím, než jsem vydal první díl, abych to případně stihnul vydat co nejdříve. Takže tak a zase připomínám, pokud tady dáte 2000 lajků u tohle dílu, tak vám příští díl vydám hnedka zítra. Nemám s tím problém, prostě to udělám, když to splníte. Jinak, já jsem tady začal vypíkat a použil jsem dřevo a pak jsem to jenom tak jako dohodil tím malým bobkem, co vypadl z té ryby a on prostě drží, on prostě hoří. Já tady už dělám nějaký několikátý kýbl a ono to furt nechce slézt dolů. Ten bobek z té ryby prostě, já nevím, co v něm je, ale prostě to hoří. Prostě to hoří, vážení přátelé. Tak, každopádně, pokud jste neviděli předchozí díl a první z téhle z té série, tak určitě doporučuji to zkouknout. Odkaz na celou sérii máte v tom íčku tam nahoře, nebo jste tam měli na začátku odkaz nahoře. No a dneska se pustíme do dalšího postupu tady v téhle z té hře, protože mě to neuvěřitelně nadchlo, tahle ten modpack, tahle Subnautica v Minecraftu, to je prostě kombinace mých dvou nejoblíbenějších sérií současných, takže to prostě nejde, abych to neměl rád. Tak se do toho pořádně pustíme. Já se tady tak nějak doléčuju, akorát jídlo je docela problém, takže to budeme muset nějak vyřešit. Ale prozatím, ono to hoří, vážení přátelé. Ono to prostě hoří, jeden malý bobek z ryby. Ach jo, tohleto. Dobré, a pojďme se ale mrknout na naše questy, protože těma zase by bylo možná dobrý začít. A co nás tady teďko čeká? Strain power, my jsme si udělali ty vajny, jasně. A teďko strain power, budeme potřebovat fabric mesh. A jasně. A tohle z toho získává suroviny z oceánské vody, když je to ponořený. A dobře. A budeme na to, jo, pozor, to se dělá v tom Tailor Workshopu. Takže budeme potřebovat woven cotton a stringy. A budeme potřebovat 8 durability tyhle jehly. Ok, a tohle se dělá taky ze stringů. Dobrá, kolik máme stringů? 6 konkrétně, což zatím není úplně moc. Ok, dobře, co kdybychom, i když já potřebuju ty jabka, no. Ale pojďme zkusit zasadit nějaký tyhle ty stromy. Já jsem si to tady mimochodem rozšířil, aby se nám to přesunulo tady do rohu, protože bych chtěl ty věci mít tam spíš a ne zahazovat si tady tím ten střed. Ale prostě oni tady nechtějí vyrůst. Hej, ale no tak. Tak, dobrá, ale pojďme tohle ještě nabít. Tak, dokud máme tady přepíkačku. No nic, hele, tak tohle to asi nevyroste úplně normálně. A což znamená, že já si to tady vrátím. A ty stringy. Otázka zní, máme nějaký kruk? Je tady něco jako kruk? Pojďme to zkusit. Není tady kruk. Tak v tom případě stringy nezískáme ze stromu. To je docela zajímavý zjištění. Dobrá, takže my budeme muset počkat na ty stringy, což znamená, že my se teďko můžeme asi vypravit na výpravu. Já si myslím, že bych ještě měl mít nějaký ten účinek toho poušnu. Takže pojďme na to. Pojďme tady to tady nechat takhle vypíkat. Jo, jinak koukal jsem, co dělají tyhle ty čestky. A na to potřebujete speciální klíč podle rarity ty čestky. A tahle je zrovna epická, takže na to budeme potřebovat bohužel docela vzácný klíč, který si dělá ze safíru anebo z rubínu, si myslím. Počkat, my už nemáme ten efekt. Tak to je špatný. Každopádně a se do toho jen tak nedostaneme, ale je to docela zajímavý mod, ve kterém nám padají takhle truhly a my k ním musíme potom ještě vyrobit nějaký klíč, aby jsme se do toho dostali a tak dále, takže na to se taky velice těším, to bude taky docela zajímavý. Tak, já se tak jako koukám, co je tady po okolí a zatím bohužel nic moc nevidím, tak pojďme zkusit, jak to tady má i ty bobule, to je hustý tohleto. Tak, tady máme keppel, jasně. Co pak je tohle? Získáme z toho něco? Já hledám věci, ze kterých bych se případně mohli dát udělat třeba i ty stringy, ale myslím si, že to nám teď úplně moc nepomůže. Což je trošku škoda, ale nevadí, hele, 6 stržen kyslíku, ježišmarja. Pak se začneme dusit, topit a tak dále, a to já nechci, já nemám jídlo. Ach jo, 0 vteřin, ne, neutápej se, prosím. No tak tohle to bylo nehezký, tady vyloženě, to není jako v Subnautice, že když to stihneme, tak se nám nic nestane, ale tady, jo, tady nám prostě začne ubývat život. Někdyž tam jako vlastně taky, takže tak. Creepvine seed cluster, jasně.
Ty brdě, to je fakt jako Subnautica, to se mi hrozně líbí. Dobrá, nevadí. Kolik tady máme stringů? Málo tady máme stringů. Okej, dobře. Ale máme tady nějaký iron, takže pojďme ho nechat vypéct, protože pořád tady prostě ještě máme nějaký výpek. Takže proč toho nevyužít? A jinak já zkusím tohle to dát třeba sem a ono to fakt jako nejde otevřít. Já si myslím, že tady, jak tady máte ty zámky, tak se do toho prostě nedostaneme. A což je škoda, ale znamená to, že tyhle ty čestky potom budeme nacházet a jsou různý rarity. No tak ale to si děláte srandu, ne? Všechno mi to přepeče, jenom prostě železo, ne. A okej, dobře, nevadí. Tak jo, necháme si, ale já to udělám takhle. Třeba tohle to tam dáme a potom přepeču tohle to na nějaký uhlí, respektive na charcoal, aby jsme si mohli udělat případně torčky, aby jsme mohli se zachránit pod vodou, protože určitě znáte takový ten triček s tou vodou a s tím vzduchem, který tady doufám bude fungovat. Takže tak. No a budeme potřebovat asi nějaký meč, protože to nás taky do budoucna čeká. Já se mrknu pro jistotu, co nás ještě čeká tady, co jako můžeme udělat. Tady je campfire, kterým se můžeme udržovat v teple, čili na to budeme potřebovat flint. Jo, počkat, ne, tak to dostaneme. A campfire se dělá jak? Ten se dělá z cobblestoneu a ze dřeva? No tak hej, tak to není špatný. To není vůbec špatný. Tak pojďme. Ještě budeme potřebovat a z kamení, takže ještě potřebujeme nějaký kamení, tak to by mohlo být fajnový, no a jak to tady dám, takže campfire, tak a hop a máme campfire, dobrá, splnil se nám quest, dostaneme zapalovač, nice, tak a dostaneme ještě jeden bully zbrů, no nice, tak to je super, ty brdio, to je úplně energy drink této Subnautiky. Tak, pojďme si udělat tady ten campfire, já si ho dám případně třeba někam sem. A můžeme zkusit zapálit. A ohřejeme se u něj. Předpokládám, že pod vodu ho nikam asi dávat nebudeme. A myslím si, že tady v téhle základně je něco, co nás ohřejvá. Nevím co, jestli to jsou tyhle lampy nebo... No fakt netuším, ale možná, že potom v jiných částech budeme mrznout, takže tam bychom třeba potom taky měli si sebou nosit campfire, netuším, ale vážím přátelé, takže to nás taky čeká, já si tohle to rychle přečtu a hned jsem tady zpátky. A chápu, vážím přátelé, takže tohle to vyloženě je věc, kterou si spíš budeme nosit sebou, já se pokusím ho skopnout. Nope, nedostali jsme ho, jaj, no dobrá, tak pojďme si zkusit udělat ještě jeden, a jo, to se dělá z kmenu, no vy jste teda docela drahý, pane, vy jste drahý, tak, dobrá, nevadí, a pojďme si udělat třeba 3, když už na to máme, sice na to padnuly všechny naše cobblestony, ale budeme mít aspoň campfire, který můžeme mít u sebe, kdyby náhodou jsme mrzli někde pryč. Takže tak. Určitě taky předpokládám, že pod tím povrchem se bude skrývat spousta zajímavých věcí. Takže tam to bude taky určitě zajímavý prozkoumat, nejenom tady v okolí na tomhle tom mořském dně. Každopádně, Viliku, jak se máš? Viliku? Vilik se kouká. Když se kouká z okna. Tamhle je něco zajímavého, tam to vypadá, jako kdyby tam spadnul nějaký meteorit nebo něco podobného. Takže tam bychom potom taky mohli se podívat. Tak, máme každopádně dřevo a tady si necháme přepít nějaký tohle dřevo na to, na to uhlí, jak jsem říkal. Takže fajn, minimálně prostě tady máme nekonečnou farmu na dřevo, takže to by neměl být až takový problém. Stringy, hele, máme 10 stringů, takže pojďme udělat nějaký ty, co to bylo? Tyhle ty chuligány, potřebujeme 4 a máme 2. To bude docela náročný na ty stringy. Ok, bude zvažu, že bych sem prozatím dal možná i ten druhej, protože těch stringů fakt budeme potřebovat teďko docela dost. Tak pojďme to prohodit, tak. Ježišmarja, ty brdě, jak je 3D, hustý. Takže teďko se nám tady budou rychleji zpracovávat tyhle ty stringové věci, z toho by nám mělo tak či tak padat i dřevo, takže aspoň něco. Jinak koukal jsem na to a jabka nejdou vypéct, což mě hrozně štve, ale na druhou stranu ve stone bloku to bylo hrozně OP, že jste si vypekli jabka a ty vám doplňovali 4 tady hunger bary, takže
OK. Ale pojďme se podívat, co se třeba z jablek dá dělat. Složitý recepty, složitý recepty. Můžeme si udělat cutting board a to doplňuje... no... OK. Nebo si můžeme udělat juicer a ten doplňuje kolik? Potřebujeme na to ještě med anebo cukr. No, jakože... Jakože moc jsme si nepomohli. Co ještě by se tady dalo? Jabko v karamelu, no, nemáme karamel. Apple sapling, hele, ale tohle to by možná za to stálo. Protože z toho by nám potom padalo víc jablek. Já se schválně kouknu, kolik stojí další hopping bonsai v tom gill shopu. Protože kdyby nebyl tak drahý, a kde pak máme hopping bonsai? Kde pak seš, bonzáku? Co to je? Počkat, kde? Nevážně, já tady žádný nevidím. A hopping bonsai. Tady, jo, tady je. Super, už ho vidím. A stojí... 5 gil 4x? Počkat, takže stojí 20. Tak, ale dostaneme 2. Dobře, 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 budeme muset vydělat nějaký gily. A... zatím máme jenom 5káčku. Takže, ne, no. No, no zatím nic moc. Dobrá, dobrá, vážní přátelé. Tak, pojďme udělat ten sapling teda. A můžeme si ho zatím nechat vyrůstat. Čili takto. Apple sapling. Nebo víte co, já si ho schovám. Já si ho tady schovám a pak ho prohodím za ten jeden, protože určitě to bude lepší než normální sapling oukovej. A bude nám dávat víc jablek si myslím, než normální oukovej. Takže... takže prozatím by to mohlo stačit. No a jabka zatím asi úplně jako nejsou nejvhodnější zdroj potravy. Vypadá to, že možná budeme muset lovit nějaký ryby nebo něco takového. Dobře, pojďme se podívat ještě, co tady vlastně máme dělat. Tady ještě jinak máme tohleto. Za to dostaneme jeden pětý gil. Fajn, fajnový. A co pak je tohle? OK, nechte mě to přečíst. OK, vážení přátelé, tak tady se nám to vyloženě komplikuje, nebo respektive nekomplikuje. Ale tady nám říkají, že tenhle ten modpack je vybalancovaný tak, aby nám dával mnohem víc surovin z těch strainerů, čili z toho přesívání a tak dále, a z void binerů a tak dále. Každopádně některé rudy jsou potřeba natěžit speciálně a říkají, že nám, že je můžeme natěžit třeba v nedru. Pozor. A nebo nějaký jsou na mini planetkách ve Voidu a v Endu. Takže nějaký mini planetky jsou tady. OK, dobře, vypadá to, že nás čeká spousta a spousta prozkoumávání. Takže tak. Tohle jsme teda odklikli, jakože jsme si to přečetli a tím se nám odemklo tady spousta dalších věcí, které ale asi ještě zatím nechám bejt, protože jim nerozumím. Pojďme se kouknout diving in. Tady ještě nemáme nic otevřeno. Já jsem si říkal, že bych si mohl udělat nějaký ploutve nebo nějaký dejchač, protože to by bylo úplně super pro to naše prozkoumávání, ale sifting sands. Dobrá, kde je sifting sands? Introduction. Strain power. Sifting sands. Tohle to potřebujeme splnit, než se dostaneme na další věci. OK, a shard copy, magma shard, ty brďo, tady jsou, wow, OK, a potřebujeme 6 stoneů, hele, opézium, jo, tady nám říkají, že když umřeme, tak nepřijdeme o naše vybavení, jako je to v Subnautice, tam taky ztratíte jenom věci, co máte u sebe, ale vybavení vám zůstane, ale ztratíte 60% jejich durability, takže tak a věci, co mají v sobě nějakou energii, tak ztratí 80% jejich nabití. To nevím, jestli pro nás bude taky platit, vzhledem k tomu, že tady máme keep inventory, ale budu se snažit tomu vyhnout za každou cenu. Aspoň doufám. Tak, hele, pojďme se kouknout, tady už bychom měli mít nějaký stringy, takže pojďme striček stringe. Tak, dvě tady máme a... ty brýho, 3, já si myslím, že budu potřebovat 5 jich, takže 1, 2, 3, 4, tak a ještě potřebujeme 2. OK, dobře, a pak budeme moct získávat suroviny, takže pojďme, musíme ještě počkat. Ok, vážím přátelé, tak jo, tak já tady počkám a hned jsem tady zpátky, až budeme mít ještě 2 stringy. Tak vážím přátelé, máme dokonce 3, takže pojďme na to, tak a máme fabric mesh. Tak jo, čili máme první naše síťko, měl by se nám splnit quest.
aspoň doufejme. Potřebujeme dva. Já to srandu. Ach jo. No tak jo, dobře, tak já jdu ještě čekat a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážení přátelé, právě mi křupnul krompáč. Jsem tady dole pod pod hladinou. Udělal jsem si tady takovou menší těžící operaci. Našel jsem docela dost zajímavých věcí. Třeba tenhle ten olej, myslel jsem si, že to je uhlí, ale byl to olej, když do toho kopnete, tak se nám to tady všechno rozleje, což není úplně dobrý. Udělal jsem si torčky z těch čárkůlů, co... No hele, počkat, ale dostali jsme uhlí. Ok, tak tady možná bylo uhlí. Nevím, netuším, každopádně našel jsem jalorit a našel jsem i nějaký monazit or, ze kterého se dělají nějaký forcicium a z toho se dělá nějaký force power crystal, který udrží jakože docela dost, 5 milionů FE, čili to z toho by mohly být nějaký dobrý baterky. Takže tak, našel jsem nějaký iron a postupně jsem tak nějak sbíral stringy, ale pořád ještě nebylo dost. Každopádně si myslím, že už by to mohlo dosti být. Takže pojďme se vrátit zpátky. Já jsem tady byl docela dlouho, než mi křupnul krumpáč. I lopatu jsem si musel udělat novou, tu jsem taky totálně rozbil. No a uvidíme, snad už to půjde, jinak jsem koukal na nějaký další questy. A našel jsem jeden docela zajímavý, který vám za chviličku ukážu. Takže pojďme se podívat, jestli tady máme nějaký stringy. Máme tady nějaký stringy, výborně. Tak a máme 4 tyhle sty, takže pojďme to... Ne, špatně. Takto. 1, 2, 3, 4. Tak. Nice, Fabric Mesh je konečně 2, splněný quest, ježišmarja, tenhle ten zabral nějak díl než jsem předpokládal. Takže tohle to máme splněný, dostali jsme další jehlu, což se bude hodit, určitě. A odemkl se nám tady In-World Crafting. A máme získat nějaký Creosot Oil. A dostaneme za to luk a šípy. Ty brďo, hustý. Ale než se na to ještě mrknem, tak tady je quest, který se jmenuje Furry Friends. Jakože chlupatí přátelé. A je o tom, že tady prej jsou nějaký krysy, který jsou v těch ruinách těch lodí a máme je nalákat. No a máme tady si vytvořit cauldron. Takže vůbec jako nechápu, netuším, ale vážení přátelé, tak jak se to tady píše, tak teoreticky by nám mohli v něčem pomoct. Vůbec netuším jak, ale mohli by. A zároveň za to dostaneme cow in a jar, který nám bude dávat mlíko, ze kterého bychom se mohli trošku najíst, alespoň myslím. Což jídlo je pro nás teď docela brutální záležitost, takže tak. No, pojďme si tady vyházet nějaký tyhle ty věci všechny. Tohle to teda ne, ale zbytek bychom mohli. Tohle taky ne. Tohle. A pojďme si ještě udělat ty strainy a sluicery. Předpokládám, že to tam je taky někde na quest. Super strain. Počkat. Survivalist strain. Jak se dělá? Ježišmarja. No dobře. Tak to asi jako úplně ne. Ale pojďme udělat tam to. A to bylo strainer a sluice machine. Takže strainer je... Strainer Base, to bude asi ono, takže tak, a to se dělá z gearu, dřeva, stringu, styček a nějakýho slabu. Dobře, tak pojďme to vytvořit, protože tím pak budeme získávat nějaký ty suroviny a to se nám bude hodit. Takže prozatím uděláme toto. Tak, a to kolečko se dělá jak? To se dělá, předpokládám, tak. Nope, dobře, jak se dělá to kolečko? A z 5. Ok, dobře, tak pojďme si udělat kolečko, tady, toto, tak, děkuji moc. Tak a ještě stringy, tyčky, pojďme si vzít obojí, takže tak, a možná půlku tady můžu nechat. Dostali jsme dokonce achievement, počkat, nebo respektive něco jsme splnili, ale nevím kde. Ne, tak to byl asi jenom achievement. Ok, dobře. Dobrá. Ono to vypadá stejně tam nahoře. Takže pojďme takto. A ono to musí být treated. Aha.
A na to potřebujeme ten kreozit. Aha, aha, chápu, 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 chápu. Dobrá, kreozit se dělá ve fluid transposeru, který mi ale... nope. Ale pokud vím, tak se tady dělá něco z koulu. Nějaký nějaký chunk nebo něco takového. Charcoal chunk. Tohle to podle mě. Jo, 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 jo. Tak a... Jak to uděláme? Počkat, já si tady postavím... Na to takovej speciální útvar rychlého nasazení. třeba takhle. A tady do toho dáme, já jsem to mohl udělat z těch slabů, co? To je možná jedno. Tady dáme z kyblíku, kde pak máme kyblík? Tam dáme vodu. Pojď, pojď sem. Tak. I nevím, jestli to bude fungovat, ale myslím si, že by to mělo fungovat. Teďko vezmeme ten charcoal, co máme tady u sebe. Dáme ho takhle do křížku. Tak. A tohle z toho hodíme do toho. A teoreticky... Tadadá... Dělá to něco? Pomoc? Dobře, tak takhle to nefunguje. Dobře, tak jinak. Kde byl ten quest na tohleto? Creosite oil. Tak... jo, na to musí být purified water. Chápu, chápu, chápu. Dobře, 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 dobře. Tak jo, takže v tom případě pojďme vzít tohleto. Necháme to přepíct zase, takto a co já vím, takto. Necháme to přepíct na purified water a do toho dáme ten chunk a z toho se udělá ten creosite oil. Co tam ještě píšou? Tak jo, vážení přátelé, tady nám píšou, že v podstatě nějaký recepty se dělají tak, že musíme něco někam hodit. A zároveň nám píšou, že ty prismarinové šípy, které dostaneme, takže fungují pod vodou, což je velice fajn. Tak, čili tohle z toho hodíme sem, máme creosite. A teď vezmeme toto. Jej. Tak, můžeme si to vybrat. Nice, máme luk a šípy, čili se můžeme bránit pod vodou, to je docela důležitý. A sluice can play dead game. Sluice box. Já, jasně, jasně. Čili to je tohle a pak tam byl i ten sifting sense, což je tohleto. To je ten strainer's base a budeme potřebovat survivalist strainer. Ale proč? Já na to budu potřebovat zase... Ne. Dobře, co kdybychom napřed zkusili udělat tohleto? Sluice box. Na to budeme potřebovat jeden fabric mesh. Ok, a potřebujeme ten treated wood, takže... jo, to se dělá z normálního, z toho kreozitu. Ok. Tak jo, pojďme na to, uděláme si nějaký tady ty. A... Tak. A okolo. Tak. Dobrá, to by mohlo stačit, 8 pro zatím, no a jakže se to kraftilo teda, sluice box, tenhle ten, budeme potřebovat okvence, budeme potřebovat treated wood, machine frame a stone slaby, ok, jašišmarja, wooden gear, treated wood planks, treated wood, budíš, tak jo. A dobrá, takže budeme potřebovat hodně čárkou pro začátek. Budeme potřebovat, já si asi možná udělám další ty pece. Pojďme vzít nějaký kobl, určitě tady máme. A uděláme víc těch pecí, minimálně dvě další by se asi šikly. Takže tak. A ty dáme, třeba takhle sem. Tady dáme přepíkat toto. Za toto třeba, co já vím. A... Ježišmarja, já jsem zemřel, vážní přátelé. No tak to je hezký. Počkat, máme tady... Ne, počkat, jak jsou ty... já to asi budu muset zase přenastavit, abych si... Ale jsou tady teleporty, což je fajn, to do budoucna určitě využijeme. Tak, tady si necháme přepíkat... další tyhle ty... chuligány, sami ze sebou, teoreticky, styček, to by šlo, proč ne, budeme potřebovat hodně charcoalu, takže, nebo teoreticky, hele, možná to uděláme takhle, to bude jednodušší, tak, no a, ty brďo, no, čeká nás hodně práce, protože tohle to bude docela náročný, budeme potřebovat ještě ty stony, přepéct nějaký, takže tak, a, introduction, auto sluice and void mining? Co?
Jo, to jsou trofeje, aha. Dobrý, tak já jsem si říkal, ty prďo, co to je. OK, takže tady máme tohleto. Já tady nechám vypéct nějaký ten kámen. Kde pak máme kámen, zůstal tady. Výborně. Tak, dáme tady přepéct třeba tohleto. Já budu používat dřevo, protože dřeva máme dostatek. Takže tak, dáme tohleto a uděláme další kreozit. Tady z toho dřeva máme málo. Výborně. Tak, pojďme nějaký dřevo ještě udělat z tohohle. A jinak to funguje krásně jako tohleto. I těch stringů už máme relativně dost, takže to je fajn. A do budoucna tam dáme to jabkový, asi, možná, potom. Tak, tady budeme mít kameny. Až jich budeme mít 6, tak můžeme splnit mimochodem ten quest další. Ale prozatím ten kreozit, jasně. Takže toto. A la, kva, dobře. A takto. Takže další kreozit, výborně. To máme tady. A můžeme udělat další treated dřeva. Takže takto. Super, vážení přátelé. Tak jo, tohle to nás čeká ještě párkrát. Takže já si myslím, že tady bychom to už stejně měli dneska ukončit tuhle tu epizodu. Už natáčím zase mega dlouho. Každopádně, já si tady udělám ten treated wood v offscreenu, aby jsme se s tím nezdržovali příště. A... Čau. Jsem moc ať dostat teďko. Ne, já se odsaď nedostanu, aniž bych praštil Viliho. Vilíka, Viliku, pomoc! No, on mě zabíjí, Viliku, já si to zasloužím. Klovni mě pořádně. No, to je hezký. Vážím přátelé, takže já si myslím, že tady... Viliku, promiň. Tady s Vilíkem se s vámi pro dnešek rozloučím. Mějte se krásně. Já se odsaď pokusím nějak dostat v offscreenu. Doufám. A vy se mějte prozatím. Ještě jednou připomínám, pokud tady naházíme 2000 lajků nebo více, tak vám vydám příští hnedka zítra, takže na to se můžete těšit. Proč mě zabíš, Vilíku? I když já si to zasloužím. Jsem špatný otec. No a jo, mějte se krásně prozatím a uvidíme se u dalšího dílu. Čau.